Tak jak má tady, však Moses dává gól! Steve Moses! Sebou má bratra Davida na zadní tyči Nikola z hlava, vybírá si druhou volnu, Denis Zemedov! Ale branka neplatí. Tam je mimo brankoviště jasně vidět. Ale je to kontakt, který je vyvolený vaším hráčem, jo? On nedostane tělo nic, jo? Takže prostě není to gol. Ondřej Kaše, Denis Zeman, až nyní se někdo pokusil jít před Furcha a podívejte, co z toho vzniklo. David Kaše podle všeho tečoval a Litvínov srovnává na 1-1. Koblasa má napřeženo a je to gól! Koblasa propálil přesouvajícího se Dominika Furcha a Litvínov vede. Ale teď vyrovnání pospíšila hned po vhazování. 2-2. Tohle pospíšil, který dává vedoucí gól Komety.